Je to už dávno, co divoké země na severu plenil zuřivý vojevůdce San Uzal. Hnán svou temnou vírou ničil všechny kmeny a osady, které se mu dostaly do cesty. A z krve a smrti si vybudoval vlastní říši. Když se jeho smrtelný život chýlil ke konci, těšilo jej vědomí, že si dozajista navěky vysloužil místo u stolu svých bohů ve velkolepé síni kostí. Když ovšem San Uzal zemřel, zjistil, že jej nečeká žádná síň ani sláva. Místo toho se ocitl v prázdné šedé pustině, zahalené věčnou mlhou. Z níž se ze všech stran ozýval nesourodý sbor tisíců šepotavých hlasů. Občas kolem něj zvolna proplula přízračná silueta jiné ztracené duše, bloudící svou vlastní nicotou. San Uzala se zmocnil vztek. Co pak byla jeho víra falešná? Nebo snad jeho nadvláda nad světem nestačila k získání nesmrtelnosti, po které tak bažil? Tato prázdnota přece nemohla být vším, co jej po smrti čekalo. A přesto se zdálo, že nemá konce. Sledoval, jak se slabší duchové postupně beze stopy rozplývají v mlze a navěky mizí. Ovšem San Uzal tento osud odmítl. San Uzal mrknul a rozhlédl se kolem sebe. Netušil, co se děje. Hlavu měl naprosto prázdnou. Jsem mrtvý. Ta myšlenka poletovala kolem něj jako pouhý šepot ve větru. Když konečně vstřebal její pravdivost, jeho srdce na okamžik zalila prchavá lítost. Pak se mu však v hrudi probudil smích. Mohutné burácení z nitra, které projelo celým jeho tělem a v dunivé kaskádě vytrysklo ven. San Uzal se zahleděl do dálky, kde měla stát velkolepá brána duší vedoucí do proslulé síně kostí. Pátral po pomocnících, kteří ho měli triumfálně odnést vstříc věčnému životu. Zmocňoval se jej vzrůstající vzrušení z pomyšlení, že se konečně setká s mocnými dobyvateli, již sem dorazili před ním. Jenže kam až dohlédl, neviděl nic, než všudy přítomnou mlhu. San Uzal udělal krok dopředu. A pak překvapeně sklopil zrak k zemi. Pod nohama mu skřípila hrubá zrnka písku. Z dálky k němu doléhaly nesourodé hlasy, příliš slabé na to, aby rozuměl jednotlivým slovům. To nedává smysl. Vyrazil na cestu pustinou, odhodlaný zjistit pravdu. Netušil, kolik času uběhlo. Zmatení se přeměnilo v pochybnosti, pochybnosti zažehly vztek. Ze vzteku se rozhořela zuřivost. Nic. Nebylo tu nic. Vyprahlý písek se táhl do nekonečna. Neúnavné, bez přestání šepotající hlasy jej dráždily a doháněly k šílenství. Mlha se ani na okamžik nezvedla a halila vše svým věčným příkrovem. Co pak kněží lhali? Nebo to byli falešní proroci, blábolící hlupáci, hlásající prázdné pověry? Nebo se snad jeho předkové z nějakého důvodu děsivě spletli a nepovolili mu vstup do svých velkých síní? Zpočátku se těmito otázkami užíral, ale nezáleželo na nich. To už San Uzal pochopil. Nezáleželo na ničem, než na přítomnosti a na hrůzné pravdě. Nebylo zde vůbec nic. Jen nekonečná prázdnota bez žádné odměny. Bez příslibu čehokoliv jiného. Když mu začala svítat pravda, zahalil jeho duši stín zoufalství, snažící se jej pohltit. Jenže on byl San Uzal, pokořitel divočiny, vládce kmenů. Vybudoval říši tam, kde žádná nebyla. Během svého života zdolal všechny překážky a naučil se porážet zoufalství svou vůlí a ctižádostí. A smrt na tom nemohla nic změnit. Když mi smrt nenabídne království, které mi bylo slíbeno, vytvořím si ho sám. Po čase z nesrozumitelného šeptání nehmotných hlasů bez těla vykrystalizovala slova, která mu téměř dávala smysl. Jak zjistil, jednalo se o Ochnun, rouhavý jazyk, jímž nehovořil žádný živý tvor. Ve zbytcích San Uzalovy mysli se zrodil zákeřný plán. Přes závoj oddělující světy začal šeptat pokušení a sliboval nezměrnou sílu každému, kdo se mu odvážil naslouchat. Pozvednutá pěst
nápor nekromanské energie. Ingustový kouř se mění na černé železo a před Mordekaiserem se zhmotňuje poslední špička poslední věže. Hledí na své dílo s temnou pýchou. Midna Rachnun, jeho záhrobí, je hotovo. Kdysi dávno stál přesně na tomto místě jako smrtelná duše, ztracená v prázdnotě zapomnění. Nyní se tu před ním rozkládá celá říše, jeho vlastní dílo. Vydává se po cestě vedoucí k pevnosti a vychutnává si uspokojení z dobře odvedené práce. Každý kámen pod svýma nohama vytvořil on sám. Cimbuří a hradby, to vše je plodem kruté magie a železné vůle. Tam, kde původně nebylo vůbec nic, vybudoval Mordekaiser svou vlastní realitu. Říši, ve které budou již brzy všechny duše dlít na věky a nikdy nevyblednou. A tak nadešel den, kdy se jistý spolek čarodějů rozhodl přivést San Uzala zpět mezi živé. Jelikož neměl žádné tělo ani kosti, přiměl je, aby jej učinili silnějšího než kteréhokoliv smrtelníka a připoutali jeho duši k plátům temného kovu, vytvarovaným do podoby jeho staré zbroje. A tak znovu povstal, jako obří přízrak ze železa a nenávisti. Pomocí lečnící čarodějové doufali, že jej využijí jako vlastní zbraň v nějaké své nicotné válce. Oni však místo toho začali jednoho po druhém zabíjet. Rychle zjistili, že jejich meče a kouzla jsou proti němu zhola bezmocné. V zoufalství začali provolávat jeho jméno, aby jej spoutali. Ovšem marně. San Uzal už totiž neexistoval. S přízračným zaborácením vyslovil své jméno v Ochnunu. Mordekaiser. Nad podstavcem se poklidně a nikým nerušen vznášel magický grimoire. Zvláštně tak kontrastoval se všítou krví prolitou kolem. Poslední živý mák pozvedl roztřesenou ruku. Z čela mu kapala krev. Mezi prsty se mu roztančily drobné plamínky. Ještě jedno kouzlo. Poslední zoufalý pokus. Mordekaiserův hlas zněl pobaveně. Takové kouzlo tě spálí na popel, smrtelníku. A tu tvou drahocennou knihu jak bysmet. Na mě nesejde, odsekl s námahou čaroděj. Záleží jen na jediném, nesmíš ji získat. Z ruky mu vytliskl oheň tak žhavý, že byl zbarvený do modra. Plameny pohltily železný přízrak, jenž se nad ním tyčil. Spalující energie se rozběhla i vzhůru po mágových pažích a zpětný ráz kouzla stravoval jeho vlastní maso. Přesto nepolevil soustředění, až mu vzdorovitě zatnuté zuby praštěly. Mordekaiser, duch zakutý do zbroje z temného železa, učinil krok kupředu, aby vlastním tělem zaštítil grimoire před plameny. Jeho nechválně proslulý palcát mu v rukou pulzoval zeleným světlem. V žáru plamenů pukaly kameny a maso ostatních, nyní již mrtvých mágů, se škvařilo. Ovšem Mordekaisera jako by se okolní masakr netýkal. Zničené tělo mágovi konečně vypovědělo službu. Stěžka padl na kolena a předývaným dechem šeptal modlitbu, žádající o dostatek sil. Kdyby měl Mordekaiser nějaké fyzické tělo, usmál by se. Čaroděj unikl z rtů slabý vzlik. Zvedl zrak k blížícímu se přízraku a z vyschlého hrdla se mu vydral chraplavý hlas. Nenajdeš to, co hledáš. Žádná krvelačná zrůda nikdy nepochopí tajemství knihy duchů a... Klepkavým kalužím, jejichž obsah se srážel na podlaze, přibyly další cákance krve. Na podlahu se bezvládně zhroutil poslední mák, v pořadí 13. Mordekaiser se zasmál. Pleteš si krvelačnost s omezeností. Rozhlédl se po mrtvolách roztroušených po místnosti a zašeptal několik slov v zapomenutém jazyce mrtvých. Žalostný zápas, osvobození od těl, všichni jste teď moji. Klepl Nightfallem o zem. Zazářil jasněji, skoro jako by dýchal. A 13 světelek se pozvedlo z přelámaných těl a zanořilo se do země. Mordekaiser zaměřil svou pozornost zpět na knihu, která se stále vznášela na svém místě a hučela magií duchů. Další střípek poznání pro jeho plány. Další poklad z jeho tažení. Přikročil k postavci a vzal si svou odměnu. A tak začalo jeho druhé dobyvačné tažení světem smrtelníků.
Stejně jako předtím měl veliký cíl. Ovšem nyní disponoval silou nekromantské magie, o jaké se mu dřív ani nesnilo. Jeho nepřátelům se zdálo, že mu jde jen o šíření krve prolití a zkázy. Během jeho nekonečného tažení hynuly celé generace lidí. Tím však Mordekaiserův plán nekončil. Ve středu své říše nechal vztyčit nesmrtelnou baštu a ačkoliv většina ji považovala za pouhé sídlo moci, některým se podařilo odhalit její skutečné tajemství. Z jeho útlaku se však zrodili nepřátelé. Aliance noxínských kmenů nakonec železný přízrak překvapivě porazila, k čemuž nemalou měrou přispěla zrada od jeho nejbližších. Tajnému magickému spolku se podařilo zpřetrhat pouta vázající Mordekaiserovu duši k jeho zbroji a tuto prázdnou kovovou schránku pak čarodějové ukryli na tajném místě. A tak byl Mordekaiser vyhnán z hmotného světa. Aniž by to však kdo tušil, byl na to připravený. Dokonce se jednalo o klíčovou část celého jeho plánu. Síla a intriky mu dokázaly splnit mnohé, jenže on věděl, že jej čeká osud ještě velkolepější než síň kostí. Tam, kde se kdysi rozkládala jen nekonečná prázdná pustina, nyní čekali všichni, kteří zemřeli během jeho poslední vlády. Jejich duše pokřivené temnou magií se nemohly rozplynout. Z těch nejsilnějších učinil věčnou oddanou armádu, připoutanou k jeho vůli. Ovšem i pro slabé měl využití. Z jejich jemné duchovní matérie vytvoří Mordekaiser novou říši. Stanou se stavebními kameny a pojivem jeho světa mrtvých. Na Runeterře mezitím plynula staletí a kolem nesmrtelné bašty vzniklo nové impérium – Noxus. Učenci a znalci historie v něm i nadále vyslovují Mordekaiserovo jméno jen šeptem. Ničeho se neděsí víc než toho, že by Mordekaiser našel způsob, jak se znovu vrátit. A tentokrát nastálo. Modlí se, aby k tomu nikdy nedošlo, protože netuší, jak jej v takovém případě zastavit. Mordekaiser prochází pod vnitřním parací mříží, jejíž předobraz chrání vstup do nesmrtelné bašty. Jeho sídla moci ve světě smrtelníků. Nechává bránu za zády a míří do velké síně. Tam se před ním tyčí jeho trůn. Všude kolem se rozléhá nekonečná kakofonie kvílení duší, stoupající a klesající v pekelném sboru utrpení. Mordekaiser však ty hlasy neslyší, nebo jim alespoň nevěnuje větší pozornost než cinkání kovu ve vojenském táboře či dupání bot po štěrku při ostrém pochodu. Jsou to zkrátka běžné zvuky, které pro svou banalitu nestojí za to, aby je bral na vědomí. Konec konců duše, které si zasloužily jeho pozornost, stojí v pozoru podél sálu. Nikdo z nich se neodváží promluvit. Tak je to správně. Mordekaiser kráčí k trůnu. Ten se před ním tyčí do výše. Železné sloupy tvořící jeho zadní část se zvedají vzhůru a zužují se do zákeřných hrotů. Kolem pódia, na němž křeslo stojí, se vinou hranatá a ostrá písmena ochrunského nápisu. Všudy přítomný šepot zde nabírá podobu soustavného zoufalého řevu. Mordekaiser s pocitem hrdosti nad vlastním dílem klade ruku na opěradlo. Tento kus vybavení spolikal při svém vzniku víc duší než kterákoliv jiná část jeho pevnosti. Kvílení, jež z něj vychází, mu zní jako hudba. Pouhou silou myšlenky si do rukou přivolává Nightfall a mocným máchnutím tříští trůn na kusy. Sálem burácí ohlušující ozvěna stovek duší, které byly z křesla osvobozeny a nyní se rozplývají do zapomnění. Mordekaiser s ponorným uspokojením sleduje, jak mizí. Trůny jsou dobré tak pro smrtelníky, které omezuje vlastní tělo a únava. To on je mnohem víc. Stoupá na vrchol hromady pokrouceného železa, otáčí se a přijíždí pohledem rozlehlý sál. Jeho generálové, duše těch, kteří byli hodni zemřít jeho vlastní rukou, když naposledy kráčel hmotným světem, stojí v pozoru. Nikdo z nich ani nemrkne. Nikdo z nich se ani nepohne bez jeho přímého rozkazu. Nyní je jeho království opravdu připraveno.
Mordekaiser vychází z velké síně a míří k hlavnímu bodu své pevnosti, středu své moci a intrik, k relikvii, jež poutá Mitna Rachnun ke světu smrtelníků, k místu, které dává tajemnému srdci nesmrtelné bašty jeho pravý smysl. Během svého prvního života se považoval za mocného dobyvatele, který si zasluhoval vstoupit do věčných síní jeho víry. Jak malé, jak přízemní, jak smrtelné ambice tenkrát měl. Ovšem tam, kde ostatní smrt přijali, on ji využil k vytvoření začátku svého skutečného dobyvatelského tažení. A teď už naprosto jasně slyší každý šepot ve své říši a všem jim rozumí. Nyní skrz něj proudí magie samotné smrti. Nyní má k dispozici mocná tajemství, která nashromáždil během svého druhého života, která ukradl ze skrytých a neznámých končin světa. Je jen málo bytostí, oplývajících stejnou mocí nad dušemi, smrtí a magií smrtelníků jako on. A on je teď využije k tomu, aby podrobil všechny říše své železné vůli. Nadešel čas, aby se vrátil do světa živých. Všechny duše Runeterry čekají. Mordekaiser svírá v ruce Nightfall a pozvedá ho do výše. A tak je jen otázkou času, kdy opět nastane jeho nadvláda. Ještě nějaká ta fakta nakonec. LeBlanc patřila do kruhu jeho nejbližších, ale nakonec přispěla k jeho pádu. Chystá se ho vyhnat, až se vrátí, protože chce nesmrtelnou baštu pro sebe. Rel je hlavním stěžejným kamenem plánu Černé růže, jak porazit Mordekaisera, až se vrátí. Díky svým schopnostem by totiž měl zničit Mordekaiserovo brnění, a jelikož si není vědom její síly, asi by se jí to i povedlo. Prozatím ale Rel neslyšela o Mordekaiserovi ani slovo. Co ale LeBlanc nehraje do karet je fakt, že Rel není tak úplně spojencem Noxu, protože ji Noxus využíval a cvičil jako svoji zbraň, což vyústilo v její útěk. Takže nyní nemá Černá růže žádný trumf pro případný Mordekaiserův návrat. Muž zvaný Januk pověřil Ezreala, aby pro něj získal elixír Uloa. Později se ale ukázalo, že Januk je Mordekaiserova akolita v přestrojení a že ten elixír chtěl pro jeho vzkříšení. Ezreal mu však úmyslně dal falešnou lahvičku a utekl. I když to není přímo potvrzeno, bylo naznačeno, že Mordekaiser může mít určitou úroveň povědomí o Viegových činech a čeká na to, aby z nich mohl mít prospěch, jakmile se rozhodne vrátit. Pokud by spolu přímo bojovali, Mordekaiser by pravděpodobně vyhrál. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.